to vyšetřený, až se to vyšetří, bude znám výsledek, tak ale o tom můžete mluvit a ne to zveřejňovat. My ho máme rádi, my proti to nic nemáme, tady jsme měli Baťohy všichni a prostě mu fandíme všichni, co jsme tady. Kdo na něj žena je přesně Praha, protože jim tam šáh. Na ručičky. Ne, chtějí ho schodit za každou cenu, chtějí schodit. No chtějí se... Nemyslím, to se ukáže, až se to vyšetří. A myslíte, že se to vyšetří? Preská kavárna. Ty o to víc nevíte. Kvůli takým lidem, jako je on. Čili oni to vyšetří a musíme čekat. Tak musíme čekat, jo? Cínká, tak cínká, tak teď rozhodovat je to Česká televize. Stále o špině a špině. A je tady zlodějů spousta a dávají to do ciziny. Děkujeme za názor. Tenhle ten to postavil aspoň tady pro nás. I to je zlodějů a všechny prachy jdou pryč. A jak z toho mají radost pražáci zase?